Ve světě aerobiku je Havířovský Maniak Aerobic Club už velice dostatečně známý a sbírá spoustu medailí. Které byly třeba ty poslední? Poslední medaile byly v červnu, kdy jsme se zúčastňovali republikového finále Mistry z mistry a tam jsme to úplně vybouchali. Vyhráli jsme vlastně nad všemi kluby, to znamená 52 klubů z republiky a těch medailí bylo strašně moc a velký pohár, takže to bylo takové poslední velké, z čeho jsme měli největší radost. Největší potěšení nám činí porazit Pražáky, takže jsme měli úplně největší radost za poslední dobu, kdy jsme vyhráli 7. titul mistrů republiky v Aerobic Team Show a byl to nádherný pocit. Vůbec není snadné obstát v silné konkurenci tanečních skupin, ať již republikových, zahraničních, či třeba jen havířovských, které jsou mimochodem výborné. Maniakům se to už několik let daří a dělají vše proto, aby tomu tak bylo i nadále. Dá se říct, že základna je široká? Máme 250-240 dětí do 15 let a nad 15 let netuším. Nějakých 30-40 asi. Takže je pořád z čeho vybírat a noví asi přicházejí. Teďka máme přípravnou fázi, to znamená, že my budeme vyjíždět na závody až na jaře, takže tvoříme nové sestavy a snažíme se prostě zase vymyslet nejlepší věci, co umíme. A hlavně pro nás je teďka motivace, že konečně Aerobic Team Show bude i mistrovství Evropy a mistrovství světa, tak samozřejmě máme cíl postoupit. Dá se říct třeba, co pro vás znamená takové ocenění z města? Pro mě to znamená strašně moc, protože za prvé v Havířově je strašně moc sportovních klubů úspěšných, ať vezmu atletiku, ať vezmu cokoliv prostě, strašně moc úspěšných kulturních klubů, takže dostat se prostě mezi ty oceněné je pro mě a i pro naše děti čest. Jak lahodí takové a podobné skandování havířovského publika v K plus K pneu aréně vašim uším? Samozřejmě je to nádherné, proto se to dělá. Já si myslím, že to je největší takové zadosti učinění jak pro hráče, tak pro nás pro vedení, to, že je tady plný stadion a takhle to tady bouří. Nejen hokej, kádr, trenéři, výsledky, ale i jiné věci, tělocvična, šatny, wifi, turnikety, systém a pořádek v hospodaření, spolupráce s jinými, sponzoři a tak dále, to všechno obnáší hokej na vrcholové úrovni. Vy sám nejlépe víte, jaká cesta, kolik dřiny a úsilí za ty 4 roky jste museli absolvovat. Pro nás je strašně důležitá mládež, tak aby každé dítě mohlo zkusit hokej hrát, to znamená i kluk, který nemá na to, nebo rodiče, které na to nemají, vlastně když přijdou, tak do 3. třídy neplatí příspěvky, dokonce si můžou půjčit výzbroj zdarma. A proto se nám tady během těch 3 let podařilo udělat tak velkou základnu v přípravce, kde se nám pohybují děti, kolem 80 dětí každý rok. Pro nás je nejdůležitější, aby jsme měli velkou a kvalitní základnu, měli tam kvalitní trenéry. Samozřejmě s tím jsou různé starosti. Vybudování tělocvičny pro tuto mládež, oprava šaten. Teď se nám podařilo jak pro mládež, tak pro fanoušky udělat free volnou síť internetovou, která se používá tady volně kdykoliv 24 hodin. A co je cílem pro stávající rozehranou sezónu? Když začnu zase o té mládeži, máme tady mladší dorost extraligu, starší dorost extraligu, všechny soutěže hrajeme, tam bychom chtěli ty extraligy udržet. Co se týká mužů, proto vlastně i to ocenění ti muži dostali, je v první lize se zabydlet, pokusit se vybojovat playoff a v tom playoff dojít co nejdále. Před 3 lety byl při stejné příležitosti jako dnes oceněn magistr Daniel Gvůšť, mimo jiné první trenér Pavla Masláka, současného úspěšného českého atletického reprezentanta. Co tomu říkáte, že dnes je to opačně? Oceněn bude Pavel Maslák. Tak jsem velmi rád, že takové ocenění dostává. On, myslím, taky je určitě velmi rád. Určitě si toho bude vážit, protože tady trénoval prakticky 10 let. Má k Havířovu velmi dobrý vztah. Má tady pořád kamarády. Bude určitě rád. Pavel Maslák tady s námi bohužel nemůže dnes být. Je na soustředění mimo republiku.
A tak jen ve stručnosti připomeňme, že zatím největším úspěchem Pavla Masláka je zlatá medaile a titul halového mistra světa v běhu na 400 metrů za rok 2014 z polských Sopot. Výčet jeho úspěchů by byl dlouhý, vyjmenovat všechny Pavlovy úspěchy, na to by nám nestačil čas. Od roku 2010 trénuje v Praze a závodí za Duklu. Kdykoliv mu čas dovolí, rád se do Havířova vrací. Byl tady na boče, nedávno běžel havířskou desítku a v březnu ho přijal primátor města Zdeněk Osmančík. Které charakterové vlastnosti ho podle vás nejvíce zdobí? Tak Pavel je kamarádský, řekl bych, že rád dělá věci s radostí, a to nejenom sport, a to je ta důležitá vlastnost, která potom přináší úspěch. No a je houževnatý. Dá se říct, že když se do něčeho zakousne, tak to stojí za to? To určitě ano. A ještě jedno překvapení na závěr. Dobrý večer, všechny vás zdravím a já s těmito slovy absolutně souhlasím, protože trenér mě dost dobře zná a dá se říct, že mě tady tak trošku vychoval, že přesně ví, jaký jsem, takže s tím souhlasím. To je pěkný, to je hezký. To, a co byste všem tady v sále v Janáčku vzkázal? Já bych chtěl určitě první poděkovat za toto ocenění a takhle veřejně bych chtěl poděkovat i trenérovi, který má na to hodně velký podíl, že kdyby nebylo jeho na začátku mé, dá se říct, kariéry, tak by to teďka takhle nebylo asi, takže ještě jednou mu děkuju a všichni vás tam zdravím a užijte si večer. Pavle, takže my vám děkujeme, přejeme samozřejmě hlavně hodně zdraví, to je vždycky potřeba i u vás, letošní sezónu jste měl smolnou, zraněnou. Ať se vám daří v Jižní Africe v tréninku a samozřejmě přejeme hodně úspěchů na atletickém mistrovství Evropy v Praze v březnu a i v dalších letech a na všech atletických oválech. Já vám moc krát děkuju a pěkný večer. Taky tak, naschle. Mějte se, naschle. Z 80. a 90. let minulého století si fanoušci havířovského spírání zajisté dobře vzpomínají na borce jménem Jaroslav Pešat. Reprezentant a několikanásobný držitel mistrovských titulů v jednotlivcích i družstvech se dal po skončení aktivní kariéry na trenérskou dráhu. Se svými svěřenci v Baníku Havířov dosahuje dlouhodobě vynikajících výsledků. 17krát se stali nejlepšími spírači v republice, z toho 4krát za sebou v posledních 4 letech. V letošním roce by to měla být obhajoba 5. titulu. Máme takzvanou šňůru. Doufám, že nevím, jestli nám to vydrží na příští rok. Chystáme se, je to příští týden. Vypadá to podle propočtu a prognóz, to vypadá nadějně, že bychom měli ten 5. titul získat. Vždycky se říká, že ten poslední titul je nejtěžší. Je to tak? No, letos to bude určitě těžké. No, třeba ten druhý nebo třetí nejtěžší? Ne, měli jsme dobrou sestavu, jo. Byli jsme ochuzeni o závodníka Tomáše Matekeviče, který se oženil, má rodinu, přestal spírat, teďka trošičku začíná, ale určitě bude startovat tenší oddíl, nechali jsme ho, než se rozjede, nechytne nějakou jinší motivaci. A spírače máte zdravé a ve formě? No, z těch 6 lidí, co má startovat, má jeden dispozice Honza Gospoš, ale uvidíme, jestli se dá do pořádku. Kdyby byl trošičku indisponován, tak by nastoupil na Wittmerga. A forma? Forma závodníků je velmi dobrá ostatní. A my dodejme, že spírači Baníku Havířov skončili v letošním ročníku první ligy nakonec stříbrní na celkovém 2. místě. Adolf Činčala je ikona havířovského vzpírání. S jeho jménem je spojeno od počátku vzpírání v našem městě a dodnes je Adolf Činčala neodmyslitelnou součástí jakéhokoliv vzpírařského dění v Baníku Havířov a potažmo ve městě. Jaké to bylo tehdy a jaké to je dnes? Má-li se to porovnat?
Tak situace, kdy jsme to zakladali, bude už tomu 60 let, což je dost dlouhá doba na to, aby se ta celá věc hodnotila. Já si myslím, že to, že se nám podařilo oddíl založit, dneska určitě nelitujeme, protože jsme dosáhli řadu velmi pěkných, dalo by se říct, výborných výsledků. Podpořili jsme samozřejmě svaz vzpírání, měli jsme hodně potom následně funkcionářů, kteří jsme vychovali v oddíle. A největším jeden z největších úspěchů je to, že se nám za pomocí města podařilo postavit tento stánek vzpěračského sportu. Je to do současné době nejhodnotnější, nejpěknější stánek. A jaké jsou další plány, co vzpěrače i vzpěračskou veřejnost v Havířově v nejbližší době čeká? Zaměřili jsme se hodně taky na mládež, na výchovu mladých kadrů a v to. Věříme, že se nám to určitě ještě, že budu mít já osobně radost to, že se nám to podaří tu základnu rozšířit. Není to dneska jednoduché, protože v době moderní době počítačů a všeho ti mladí lidé neumí ani pořádně dneska udělat kotoul, ne to bude se stát mistrem republiky nebo olympijským vítězem, jak jsme to dokázali v minulosti.